Vítám vás jménem Nauč mě IT. Já jsem Petr Glaser a v této sérii vás provedu vývojářskými nástroji. V minulých lekcích jsme se věnovali panelu konzole. Nyní se podíváme na network. Zapneme si tedy vývojářské nástroje a pokud nemáme automaticky zvolené, tak si vybereme panel network neboli síť. Obnovíme si stránku, abychom měli k dispozici nějaké requesty, díky kterým se budeme moct dále věnovat tomuto panelu. Půjdeme tedy od zhora s tím, co je nahoře v horním panelu. Takže první tlačítko je vypnutí nahrávání zaznamenávání sítě. Když toto tlačítko zmáčkneme a obnovíme stránku, tak vidíme, že se nám žádné další requesty nepřidaly. A to proto, že máme zvolenou další z možností, kterou již známe z panelu konzole, a to je Preserve Log. Tedy při obnovení stránky se nám již nesmaže to, co jsme viděli. Další možností je vyčištění konzole. A když stránku obnovíme, protože máme zapnuté nahrávání, tak se opět informace zobrazily. Potom tu máme tlačítko, které nám umožní lepší filtrování. To funguje na stejném principu jako filtrování v konzoli, takže tam můžeme psát jak normální vyhledávání, tak znegované. Tím si vyfiltrujeme veškeré requesty, které obsahují vitals. Z nepochopitelného důvodu je zde i tlačítko invert, které nám umožňuje obrátit naše vyhledávání, přestože to lze udělat pomocí pomlčky na začátku, jak jsme si ukázali. Další možností je skrytí datových URL. Tady vidíme, že nám zmizel obrázek. Jde o možnost vkládání obrázku pomocí datového atributu místo pomocí URL adresy, který je vložený přímo někam do dokumentu. Tedy když toto zaklikneme, tak vidíme, že nám daný request zmizel. Dále zde máme možnost filtrování podle typu. Toto jsou informace, které se dotazuje JavaScript a jsou tam nějaká další data. Například tady vidíme, že jsme se dotazovali na obrázek. Tady vidíme, že máme přímo JavaScriptový kód, který se na stránku nahrává. Zde máme kaskádové styly. Zde máme obrázek, který, když se podíváme, tak je QA bug, což je tady tento obrázek. A vidíme, že nám zde přibyl další obrázek, protože jsme sjeli na stránce dolů, že se nám našel obrázek, který již nyní máme viditelný. Další možnosti jsou média, ne příliš používaný filtr, ale občas hodí. Potom zde máme font, když stránka používá jiný font a chce ji načíst, tak se objeví právě zde. Vidíme, že načítáme font z domény od Google a je to font robota, který je typický například pro Android. Zde je dokument. Vidíme, že jde o samotný dokument, samotnou stránku, kterou jsme si vyžádali od prohlížeče, aby nám ji zaslal. Dvojité VS, to je takzvaný WebSocket, typicky se používá pro oboustranou komunikaci v reálném čase, například Facebookový chat může používat WebSockety. WebAssembly je tato zkratka, to je nová metoda zápisu kódu, který v rohlížeč rozpozná, může být mnohem výkonnější, ale zároveň má spoustu svých omezení. Zde máme manifest, můžeme se rozhodnout, že chceme mít stránku, připnutelnou jako mobilní aplikaci a v tom případě potřebuje stránka, například i manifest, krom dalších věcí. A další. Zde vidíme, že se objevily právě vitals, což jsou nějaké
skripty pro sledování výkonu stránky. Některé se povedlo načíst, některé nikoliv, což vidíme zde ve statusu, k tomu se pak dostaneme. Ještě další možností je si vybrat pomocí držení kontrol nějaké víc kategorií. Takže tady jsme si vybrali kategorii Fetch, kaskádové styly a obrázky. Ale když vybereme All, tak se nám automaticky všechno odstraní, protože All obsahuje všechny typy requestů. Můžeme si vyfiltrovat i requesty, které mají zablokované cookies. Zde žádné nejsou, ale mohlo by se stát, že chceme načíst obsah třetí strany, například nějaké reklamní bannery, a prohlížeč je nastavený tak, aby blokoval jejich cookies, které se používají pro ukládání dat a informací o uživatelích, například zda jsou přihlášení nebo nějaké sledování napříč webovými stránkami, abychom mohli na ně lépe cílit reklamu. Takže v případě, že má tento request zablokované cookies, tak si vyfiltrujeme pouze ty, které jsou zablokované. Potom si můžeme vybrat pouze zablokované requesty. Může se stát, že používáme adblock nebo nějaké další rozšíření, které nám bude blokovat requesty na jiné stránky, například právě na ty sledovací skripty. A v tu chvíli by se nám tento request nevykonal, respektive on by proběhl, inicioval se z naší strany a potom by jej prohlížeč například nedovolil vůbec načíst jeho data do naší stránky. Potom tu máme třetí stranu. Vidíme, že jsou tu právě ty vitals, které slouží pro měření výkonu v případě naší stránky, ale máme zde i třetí stranu, což, jak vidíme, nedává moc smysl pro tento obrázek, protože je uložený na doméně Nauč mě IT. A my vidíme, že jsme na doméně Nauč mě IT. Nicméně ne vždycky vývojářské nástroje fungují tak, jak bychom si představovali. Je potřeba hlubší znalost. Konec konců proto máme tato videa. Když se přesuneme od filtru dál a skryjeme si jej, tak zde máme panel na vyhledávání. Ten osobně já příliš nevyužívám, stačí mi panel pro filtrování. A když se tady zadáme nějaké vyhledávání, tak má to tu výhodu, že to vyhledává nejen napříč tím requestem, ale vidíme, kde přesně se daný vyhledávaný prvek nacházel. Tady například vidíme, že se nacházel v URL adrese. Tady vidíme, že byl v cestě toho requestu. Takže jde o jistou pokročilejší formu vyhledávání, avšak dle mého názoru není příliš využívaná. Potom zde máme již zmíněné tlačítko Preserve Log, které nám zachová requesty i po té, co jsme stránku obnovili. Disable Cache se hodí v případě, že chceme simulovat první načtení stránky, tak to je jedna z možností, která nám umožní toto nasimulovat. A pak samozřejmě si musíme vymazat uložená data, to si ukážeme v jednom z dalších videí. Vzhledem k tomu, že většina zařízení, na kterých se vyvíjí, je výrazně rychlejších a má také výrazně rychlejší připojení k internetu než většina zařízení mobilních, tak se občas hodí si síť zpomalit. Můžeme si například zvolit rychlé 3G připojení. A když obnovíme stránku, tak vidíme, že se načítala pomaleji, protože jsme měli pomalejší připojení. Stejně tak můžeme simulovat i offline mod. A když stránku obnovíme, tak vidíme, protože používá pokročilejší metodiky, aby fungovala i offline, tak že se nenačetly potřebné informace. To protože jsme offline, a tedy se nemohou vykonat tyto requesty. Když se podíváme, tak nemáme detailnější informace o tomto requestu a je červený. To znamená, že nedopadl z nějakého důvodu. Buď byl zablokován, nebo jsme offline, nebo ta služba,
která byla dotazovaná, vůbec nefunguje. Tady v tomto panelu si můžeme nastavit detailnější podmínky sítě. Otevřel se nám panel tady dole a můžeme tam právě vypnout cache, nastavit si nějaké to zpomalení a také můžeme přepsat, jako který prohlížeč se stránkám hlásíme, protože některé stránky, například na základě těchto informací, vás nutí k tomu, abyste používali jiný prohlížeč. Typicky Google, když na něj přijdete z jiného prohlížeče, jako je Microsoft Edge, tak vám zobrazuje, ať přejdete na lepší prohlížeč, protože je updatovaný. Je zde více možností, jsou už podstatně pokročilejší. Budeme se tomu věnovat v jiném videu. Zpomalení sítě jsme si prošli. Tyto dvě ikonky jsou pokročilé, umožňují nám importovat a exportovat uložení síťového záznamu. Hodí se spíše pro debugování. Nemyslím si, že to tester kdy využije. A poslední ikonka je nastavení. Zde si můžeme upravit, opět stejně jako u konzole, vizuální vnímání a nějaké možnosti. První možností jsou velké řádky. Vidíme, že najednou zabírají mnohem více místa a mají o trošku víc informací. Mně osobně přijde pohodlnější ty informace mít zobrazené až pro skliknutí, ale hodit se to může. Tady můžeme seskupit requesty. Vidíme, že to příliš nedělá, ale může se stát, že při vykreslování stránky se ty requesty vykonávají postupně a potom se tato možnost může hodit. Show overview nám zobrazí panel, ve kterém máme tyto requesty v rámci času. Můžeme si třeba udělat v tomto panelu výřez a víme, že requesty, které jsou zobrazené zde, se staly pouze mezi tímto a tímto časem. Tím pádem máme jakousi další formu filtrování. Poslední variantou je zaznamenávání screenshotů. Když obnovíme stránku, tak vidíme, že se nám zaznamenávají i screenshoty toho, jak se stránka načítala. A zároveň, když se na ně klikneme, tak zde máme pouze requesty, které se staly v tu danou chvíli. Museli bychom vývářské nástroje zavřít a otevřít a obnovit stránku, abychom měli trošku přesnější záznam, protože ono to zaznamenává celkový pobyt na stránce, proto jsme tam předtím viděli 11 minut, ale zde vidíme, že již po 120 milisekundách se vykonaly nějaké síťové dotazy. Když se podíváme dolů, tak zde máme nějaký souhrn možností, souhrn těch requestů, které proběhly, takže aktuálně vidíme 7 z 23 requestů, které se na stránce staly a tyto requesty přenesly 11,7 kB z 12,9 celkových možných. Za jak dlouho to bylo vykonané. Je to takové shrnutí, občas se to hodí, ale většinou je to spíš pro přehled. A nejzajímavější částí je tabulka, ve které tyto requesty máme zobrazené. Vidíme, že tabulka je rozdělena do sloupců. Občas se nám sloupce nehodí, já je mám upravené, takže když je vrátím, jedna z možností zde po kliknutí pravým tlačítkem na sloupec jakýkoliv, si můžeme vyresetovat sloupce, které máme zobrazené a potom se nám upraví, co vidíme. Takže když si například chceme zbavit se iniciátora a chceme se zbavit typu toho requestu, tak si je vypneme a pak si uvědomíme, že už tam nemáme potřebné informace a nechce se nám manuálně všechny ty informace zobrazovat znovu a hodláme se vrátit k původnímu stavu. Tak si klikneme na možnost Reset Columns a mělo by to zobrazit zpátky ty sloupce. Je možné, že napříč verzemi se to chování může lišit.
V tomto případě, kdy to nefunguje, tak si to přidáme manuálně. Dále se můžeme podívat na řazení. Řadit můžeme podle sloupců, které máme zobrazené. Jednou možností je pravým tlačítkem myši, druhou možností je na sloupec prostě kliknout pravým tlačítkem myši a seřadí se nám to podle daného sloupečku. Když si klikneme levým tlačítkem na request, tak se nám zobrazí jeho detaily s tím, že zde máme několik podkategorií. První jsou obecné informace, kde máme zaznamenáno, kam jsme se dotazovali, jakou metodou. Pak tady máme odpověď ze serveru. To se občas hodí, když server například pošle sice data, ale odmítá je předat aplikaci, například ji zablokuje pomocí nějaké hlavičky. Vývářům se může hodit, když jim tuto informaci podáte. Potom se občas můžeme setkat s tím, že záleží na hlavičkách, které posíláme serveru a můžeme tam mít například zabezpečení, můžeme tam mít nějaká data, která posíláme. A když request proběhne, tak v dalším panelu máme preview, tam je nějaké vyrenderování toho, jak už request vypadal na závěr a v response ho máme v syrové podobě. Můžeme se dále podívat na iniciátora, tam jde už o pokročilejší věci, které se hodí spíše pro debugování. A zde máme načasování, takže vidíme, že čekání na request zabralo 28 milisekund a celkově zabral 30 milisekund. Také se můžeme podívat na request pravým tlačítkem myši, aby se nám menu, které nás může přenést do sources panelu, kterému se budeme věnovat v jednom z dalších videí. Můžeme si otevřít request v novém panelu, takže vidíme, že tento request nebyl nalezen. Také si můžeme vyčistit prohlížečovou cache, tam můžou být zaznamenané právě výsledky nějakých requestů, aby se urychlilo načítání stránky. Můžeme vyčistit cookies, uložená data, přihlášení a tak dále. Můžeme si skopírovat tento request, vidíme zde spoustu možností, avšak není jich tolik, pouze zde máme možnost skopírovat přímo ten jeden request a skopírovat všechny, které se na stránce staly. A můžeme je skopírovat do PowerShellu, což je příkazový řádek ve Windows. Můžeme je skopírovat jako fetch, který se používá právě na frontendu a často se přes něj vykonávají tyto requesty. Node.js je backendový request a tady každý ví podle toho, co potřebuje. Tohle je základní command line a bash je příkazový řádek nejčastěji používaný na Linuxu, avšak můžeme se s ním setkat i na Windows. Já věřím, že se vám toto video líbilo a uvidíme se příště.